es encima de Gun. Gun, shoot, kids. Nás jediný, kdo zachrání. Je to taky. Tak. Total Annihilation je strategie od firmy Cave Dog Entertainment a hra vznikla v roce 1997. Dáme intro. What began as a conflict over the transfer of consciousness from flesh to machines escalated into a war which has decimated a million worlds. The core and the arm have all but exhausted the resources of a galaxy in their struggle for domination. Both sides now crippled beyond repair, the remnants of their armies continue to battle on ravaged planets, their hatred fueled by over 4,000 years of total war. This is a fight to the death. For each side, the only acceptable outcome is the complete elimination of the other. Teď se mrknu na samotnou hru. Kampaň. Třeba tohle. Medium necháme. To nejde označit nebo co? No. Proto. Tohle je komandra. Hlavní jednotka. Tam jeho bojování umí stavět i budovy. Nějaký nepřítel. Tady. Tak
že tady z toho směru jako zkusíme. A další. A další. A letadlo. Jo, tohle to do nás ničí. Srandu. Ještě to letadlo. A nikdo nestřílí. To je paráda. Myslím, že aspoň tyhle ty malý by mohly. Komanda třeba. To je paráda dostat takhle první si hned jednotku, kterou nemůže zničit. To je pomalý, tyjo. Krásu, jak nás zničil. Tady zkusíme Degan. Degan, čup, pic. Se tě nemůžu zachránit. Je to taky. Tak. Zase to jsme přežili. Tam jsou i půl otravní. Degana zachránila, to ani nevím, kolik stojí. No, teď nebo to třeba řešit, ale... Z něj už jsem už byl mrtvý. Ty jo, tady jsou zase. Vypadl něj. Ty jo, zdrhej. Čiž toho komandra. No jasně. Komandr zničen. Mission failed. Ty jo, tak to bylo drsný. No, tak to byla první mise, taková rychlovka, to jsme nezvládli, ale my si tady můžeme dát jinou misi. Ať nejdeme tu furt stejnou. A si dáme trošku easy, jako. Že tohle jako se moc povedlo.
Ale ne, to se nechtěl dát Previous, ale... Myslím, že nám něco odpoví. Musíme, no. Tak to se nepovedlo. Jo, teď jsme nějak vlastně... Tady budeme stavět ty budovy, koukám. Na metal. Na vehikly. Vzdušní vehikl. Solární kolektor. Jasně. Se budeme se můžeme stavět. Takže solární kolektor už máme. Energy storage to dáme. Up. Metal storage dáme vedle. Metal maker. Metal maker taky udělej. Bude vytvářet metal. Jo, tady mám ještě loďstvo. Paráda, a teď dokonce u letadlovou loď. Čistá. I ponorky. Talonka. Hra jeden. Metal. Ten mu může pomoct. Nebo rychlejc. Co tam nebude? To jsou nějaký osvětka jenom. Základní, to je nějaký metal. Zobárnu. Zobárnu metálu. No nic, budeme se tady podívat. Nepřítelé. A něco mám za úkol, jestli ho zničit asi. Jestli ho zničit. Na radaru ho vidím. Ha? To byl nějaký generátor. Další generátor. Zajímá tohle ta velká, co dělá. Jsou na pevině, tam se jako nedostaneme. Útočí. Taký zmetek. No, tady. Taký agresivní šmejdi. Loďstvo. No, takže budou mít lodičky nějaké. To je ponorka. Ne,
Počkat, ona ta... Ona ta velká bude radarová loď. Podle to. A jasný. Proto vidíme ten radar. No, tady po nás kdo cílí. A nám ji zničili. Tanky tady. Jo, to nám nečištěný lodě. Tak kryš. To nedáváme. Jsme trošku v pytli tady. Tak asi normálně by to hrál víc opatrnějíc. A jsme takhle ukázali nějaký boje. A mi jdeš. Jsme to moc neukázali, no ale... Jako na ukázku z této hry, podle mě. To je klasická strategie. Stavím základny. Ježiš, pozor. Ty nemáš nic to, nemáš žádnou obranu, jo? Ty tak vypadáš jako drsně jenom. Už dostává, tak. No to je podvodní jako nic moc, tak on furt žije, no. No tak nevím, no. Jsme toho moc nedobojovali, ale... Je tady toho hodně, no. Hele. Si pro nás přišli. Negan. Víc. Tam to zničili. No jo. Jako není to nic jednoduchýho. Člověk je na sere a... Kdo vedle? Tam to tady zničí všechno. Nikam nejezdí, možná netrefím. Tady už nám taky bourají. Transport, destroyer, Jirče. Já se na ně trefím. Co se dělá tady? Konstrukční. Hive under attack. Hive zničen. Tam poslední loď. No a tady nemá nic, ten se do ní netrefí, protože furt někam ujíždí. Kam jdeš? Na něj máš jít. No. Jde jako? Jde do vody. Dělej, zabij ho. On mi to zničil, než jsem to dodělal. Že to jsou ty potvory, oni můžou plavat pod vodou. Pozor! Já taky můžu pod vodou.
Ah, dann ist noch ein Zieler. No, paráda, to už máme taky zničený. No nic, no. Jako ukázku z této hry by to mohlo stačit. Myslím si, že ukázka, jak se to hrát, nemá. Tak díky moc za pozornost a zase někdy nazdár.